A vy? Ano. Takže dneska jako punkový anděl, nebo co to má tak jako zhruba ten outfit znamenat? Já jsem měla připravené úplně jiné oblečení a právě se musím jít omluvit paní stylistce, které jsem to ukradla ze šatny. I fakt, já jsem šla v něčem jiném a říkám, ježiš, to je dobrý, to je takový andělský, tak jsem si to oblekla. A vlastně jsem si to vymýšlela asi půl hodiny teďka během přenosu, takže nevím, co to má znamenat, ale ano, zřejmě jsou tady rokové prvky a zřejmě je tady nějaký andělský něco, co mi přijde jako zajímavý. Takže počkej, Evo, to není tvoje oblečení? Ty jsi to tady jako našla na šatně? No, tady paní, já totiž nevím, co musím říct. Nevím, jestli to někdo věděl, nebo to nikdo nevěděl a na začátku ten opening, co se tam zpívalo, tak to jsem byla já, měla jsem body painting a tak dále. Pak jsem to smívala vzadu a všechno a tam vlastně tým kolem Jemiho, se kterým jsme pracovali na tom čísle, tak říkali, hele, máme tady tohle, nechceš to půjčit, když tak jsem to udělala. Jako není to asi zajímavá storka, ale takhle to bylo. A podprsenka už tam nebyla jako? Ne, proč? Takže nebylo. A nebo bylo? Jako, cože? No, že to je takový jako odvážný. A podprsenka tady je? Jo, ona je taková... Normálně černá podprsenka. Je taková nízká, aha. Děkuju, jste hodný. Aha, jo, dobře. Super. Super. A, takže asi nejodvážnější model zase dnešního večera? Ne, to fakt, tak to přijďte zítra na Superstar, to vás zvu. A to bude mnohem jinak. Co to bude? No to se uvidíte zítra. Tam budete jistí, že mám podprsenku. Jenom? Ne, fakt uvidíte. To je takový to, jak vám říkají, už koukejte už zítra. Tak tohle přesně vám musím říct.